Samotným úvodem mi dovolte, aby jsem tady k úvodnímu slovu přivítal tři vzácné pány. Především tady vítáme pana primátora Zdeňka Finka. Dále požádám pana doktora Tomáše Rybičku, ředitele Galerie moderního umění v Hradci Králové. A za korporátní divize Východní Čechy Komerční banka AS tady vítám také pana inženýra Radko Beladu. Tak pánové, pojďte prosím ke mně na pódium. A požádám tedy... Tak pojďte. A požádám tady jako prvního pana primátora o úvodní slovo. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Scházíme se zase po roce u výročních cen města. Byly takové nápady, že by to mohlo být bienále nebo trienále, ale asi by to byla škoda, kdybychom se nesešli každý rok na výročních cenách. A jejich smyslem je ocenit lidi, kteří udělali něco pro nás, pro ostatní. Ať už to je v oblasti sportu, kultury, vědy a dalších. Takže jsem rád, že tady všechny ty nominované můžeme dneska přivítat, nebo aspoň jejich zástupce v případě některých. A doufám, že se dnešní večer vydaří. Chtěl bych za to poděkovat panu řediteli tomu staronovém domě, nebo novostarém domě, těžko říct, jak kdo pojal tu rekonstrukci, a Komerční bance, říkajte, byla doby, že to finančně podpořili. Komu to mám dát teď? Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem velmi rád, že dnešní slavnostní večer předávání výročních cen města Hradce Králové může probíhat tady u nás v Galerii moderního umění, této krásné budově. Já mám pocit, že proti tomu minulému stavu ještě zkrásněla, ale o tom se nakonec budete moct přesvědčit během dnešního večera ještě sami. Dámy a pánové, přeji vám, abyste tady u nás v Galerii moderního umění strávili příjemný večer. Takže dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, i za mě a za Komerční banku. My jako tradiční partner výročních cen města Hradce Králové už jsme, tak říkajíc, procestovali spoustu prostor hezký v Hradci Králové, ale poprvé jsme teda v bance, musím říct, to znamená, mě tady, cítím se tady opravdu dobře, protože tady ty přepážky naznačují, že opravdu původní určení této budovy byla banka, byť se teda přiznám, že už si nepamatuju, jaká přesně to byla, ale tímto krásným stavem, do kterého se dostala rekonstrukcí, slouží určitě ještě k bohulibějšímu účelu, než je bankovnictví, a k rozhodně daleko více lepšímu účelu, než bylo Muzeum dělnického hnutí. Takže já vás tady ještě jednou tímto vítám a děkuji, že jste se takhle sešli i v čase, kdy se těch událostí v Hradci Králové během jednoho večera sešlo poměrně hodně. Takže i za mě hezký večer. Tak, já velice děkuji pánům Zdeněk Fink, Tomáš Rybička a Radko Belada. Pan Belada měl nepochybně na mysli hokej. Zatím je to 0-0, pánové. Tak. Dovolte mi na úvod mít milou povinnost a uvést předání listiny čestného občanství panu Vladimíru Preslíkovi in memoriam. Zastupitelstvo města Hradce Králové na návrhy Rotary klubu Hradec Králové udělilo dne 28. března čestné občanství in memoriam panu Vladimíru Preslíkovi, českému sochaři, malíři a spisovateli. Vladimír Preslík se narodil 23. května roku 1929 v Hradci Králové, patří především v kontextu českého i evropského sochařství k nejzajímavějším a nejosobitějším tvůrcům. Svými originálními sochami je zastoupen v mnoha českých i zahraničních galeriích. Byl zakladatelem a dlouholetou vůdčí osobností Mezinárodního sochařského sympozia v Hořicích, uspořádal přes 70 samostatných výstav a na desítkách kolektivních se intenzivně podílel. V roce 1992 spolu zakládal samostatnou fakultu výtvarného umění VUT a stal se jím prvním děkanem. Věnoval se také literární činnosti. Je autorem nebo spoluautorem 14 knih a byl členem Českého centra PEN klubu. Vladimír Preclík obdržel v roce 2004 za celoživotní umělecké dílo a občanské postoje cenu pana doktora Františka Ulricha.
No a nyní zcela symbolicky v galerii moderního umění, kde je umístěna jeho stálá expozice, kterou umělec daroval Královéhradeckému kraji, bude předána listina čestného občanství manželce umělce paní Jaroslavě Preclíkové. Poprosím tedy paní Preclíkovou, která čestné občanství převezme, a pochopitelně tedy ještě jednou pana primátora Zdeňka Finka, který občanství čestně předá. Poprosím velký potlesk. Paní Preclíková, já bych vás počkal ještě vteřinku. Paní Preclíková, já bych se vás na úvod chtěl zeptat, zdali byste nám nechtěla říct se pár slov za manžela. No, tak na to připravená nejsem, přiznám se, Vladimír ten dar řeči měl, takže samozřejmě by mnoho řekl. Mnohé i pobavil. Já můžu jenom říct, že děkuji a že se to na potřetí podařilo, a škoda, že Vladimír to sám nepřebírá. To se přiznám, že mě... Dneska mě to těší, ale zároveň, že to nebyl právě on. Děkuji. Děkuji, že dnešní den je skutečně pro mě radostným, aspoň v tomto. Že Vladimír skutečně ten kraj měl ho tady zmapovaný, jezdil jsem domů, vždycky myslel na tenhle ten kraj, vždycky myslel na Hradec, na Hořice, a tak co více říct, no. Já si domnívám, že jste řekla naprosto nádherně, paní Jana Preclíková, pan primátor Zdeněk Fink, děkujeme. Já moc děkuji skutečně, protože vždycky já jsem se na Vladimíra a jeho první ženu Zdenku dívala, že pro mě to byli skutečně velký umělci, kteří přesahovali skutečně hranice této země, a že si to Vladimír teda zasloužil. Děkuju moc. No a jak už dnes bylo zmíněno panem ředitelem galerie v Hradci Králové, dnes budete moci právě vidět stálou expozici a pana Vladimíra Preclíka tady v galerii. No a jak už můžete vidět za mnou, dámy a pánové, přichází Chorbel, což je komorní pěvecký soubor. A pod tímto názvem vstoupil poprvé v roce 2012, poté co se z provizorně fungujícího komorního sboru absolventek Královéhradeckého dětského souboru JITRO sformalovo pravidelně zkoušející a vystupující pěvecké těleso. Dnes uslyšíte v podání tohoto tělesa skladbu Zdeňka Lukáše Gaudete et Exultante. Příjemný poslech.
Dámy a pánové, pěvecký soubor Chorbel, my děkujeme dámám a bývalým členkám Jitra a také pedagogické fakulty města Hradce Králové. Tak, v tuto chvíli se přesuneme k prvnímu vyhlášení. Bude to vyhlášení události roku Hradce Králové. Událost roku 2016 v Hradci Králové. Na titul Událost roku 2016 v Hradci Králové byly nominovány tyto výjimečné počiny. Rekonstrukce budovy Galerie moderního umění v Hradci Králové, otevření nůk, sauny a osvěžovny v Hradci Králové, hlavní týden vzpomínkových akcí u příležitosti 150. výročí bitvy u Hradce Králové 1866, otevření křižovatky Koruna. Budova bývalého záložního úvěrového ústavu, dnešního sídla Galerie moderního umění v Hradci Králové, vyrostla v letech 1911 až 1912 podle projektu architekta Osvalda Polívky. V letech 2014 až 2016 prošla rekonstrukcí, která ji zcela zásadně proměnila. Přízemí a první patro znovu nabyly historické autentičnosti, zatímco další poschodí se přizpůsobila potřebám galerie. Autorem rekonstrukce je architekt Pavel Tušl. Sauna a osvěžovna nůk vyrostla v loňském roce na břehu slepého ramene Labe v Hradci Králové díky úsilí Anety Kohoutové a Natálie Barcalové. Klasická finská sauna je zvláštní tím, že v jejím sousedství najdeme maringotku, která funguje jako kulturní osvěžovna. Sauna Nuuk je asi nejpřírodnější saunou ve městě, možná i proto sem od otevření našli cestu už stovky návštěvníků. 150. výročí bitvy na Chlumu u Hradce Králové připomněl v jubilejním roce 2016 seriál vzpomínkových akcí konaných nejen na místě válečného střetu, ale i v Hradci Králové i jinde, v jeho okolí. Bitevní ukázku, v níž proti sobě znovu symbolicky stanula rakouská a pruská armáda a další akce v hlavním týdnu vzpomínkových akcí, sledovalo na 50 000 diváků. Organizátorem cyklu byla Garda města Hradce Králové. Křižovatka Koruna se v létě roku 2016 stala novou dominantou západního konce Gočárovy třídy. Okružní křižovatku s centrálně umístěnou fontánou projektoval architekt Patrik Kotas, který je mimo jiné také autorem hradeckého terminálu hromadné dopravy nebo rekonstrukce Rígrova náměstí. Investorem křižovatky s dominantními sloupy nesoucími trakční vedení bylo statutární město Hradec Králové. Tak jak můžete sami vidět, toto jsou nominovaní a já v tuto chvíli tedy požádám všechny nominované, aby mě doplnili zde na pódiu. Něco jsem opomenul, pane řediteli? Doufám, že nikoliv. Tak tedy dovolte mi, aby jsem poprosil taky paní doktorku Romanu Liškovou, náměstkyni primátora, a také pana doktora Tomáše Rybičku, ředitele Galerie moderního umění, k oznámení této události. Dobrý večer. Dobrý večer. Čili teď je to na mě, abych přečetla tu... Jste nervózní? Jsem. Pečeť města Hradce Králové, takže jak vidíte, je to úplně tajný. Teď se to pomila. Já vím. Zastupitelstvo statutárního města Hradec Králové uděluje titul Událost roku Hradec Králové 2016, otevření nůk, sauny a osvěžovny v Hradci Králové. Velký potlesk! Tak, pochopitelně děkujeme a především gratulujeme. To jste nečekala, že? No, tak já vás tedy požádám, Aneto, o úvodní slovo a vaše dojmy. Úvodní slovo, děkuju. Tak vy jste to hezky uvedl za mě, že jsem to nečekala, což je pravda.
A já bych tady měla být se svojí kolegyní Natálií Barcelovou, která byla zmíněna v tom příspěvku. Nicméně za sebe i za ní vám teďka strašně moc děkuju. Děkuju hlavně občanům Hradce, kteří hlasovali pro NUK, ačkoliv se třeba v NUKu neobjeví tolik lidí jako v ostatních nominovaných, jako v galerii, jako v křižovatce Koruna, tak jsme strašně rádi za to, kolik lidí si cestu k nám už našlo. A taky hlavně za ty pozitivní ohlasy, které máme od doby otevření, kterých je hrozně moc a lidi nám vlastně sami píšou nebo za náma chodí, aby nám poděkovali, že je to něco unikátního a s tím jsme to vlastně my i dělali, že nám něco takového v Hradci chybělo a pro nás je vlastně největší odměna to, že nám za to někdo poděkuje a že řekne, tady je to je super, rádi se sem vracíme, tak to je pro nás prima. Tak, děkujeme. A já děkuji, že jste se ujali jak předání, tak tedy i slova. A teďka vás zase požádám, abyste se usadili a příjemně si užili dnešní večer. No a to především proto, že před námi je další hudební program. Tentokrát tady přivítáme dámy, které si říkají Enchant Jazz. Hrají hravý jazz už od roku 2003. Všechny skladby jsou zpívané v jedno až čtyřhlasých úpravách. No a já už to nebudu dále natahovat. Uslyšíte píseň Bernie's Tune, neboli Bernieho písnička, lehce potrhlý jazzový standard z roku 1953. Příjemný poslech. Dámy a pánové, Enchant, my děkujeme. Musím říct, že to bylo šmrnc a dobrou zprávu nepochybně je, že dáme dnes a pána uslyšíme. My se jdeme podívat na nominace na cenu primátora za studentskou a tvůrčí práci v roce 2016. Na titul Cena primátora města za studentskou tvůrčí práci byly nominováni doktorka Alžběta Dlabková, PhD,
doktorka Ivana Šrámková, PhD, magistr Filip Vrbacký, PhD, magistr Barbora Vališková. No a já už bych tedy požádal, aby nominovaní za mnou dorazili na pódium. A k samotnému předání nominačních listů bych nyní požádal o spolupráci s paní doktorkou a náměstkyní primátora, paní doktorkou Romanou Liškovou. Tak já vás mezi tím seznámím s jednotlivými nominanty. Paní doktorka Alžběta Dlabková, PhD, je nominována, a já se stoupím tady raději, aby jsme se vešli, za výjimečné výsledky dosažené v doktorském studiu v oblasti toxikologie. Zároveň také tady máme paní doktorku Ivanu Šrámkovou, PhD, tu tady máme za výjimečné výsledky dosažené v doktorském studiu v oboru farmaceutická analýza, pan magistr Filip Vrbacký za disertační práci studium nových prognostických faktorů u pacientů s chronickou lymfocytální leukémií v oblasti hematologie a paní magistra Barbora Vališková za výjimečné výsledky dosažené během magisterského studia v oblasti politologie a latinsko-americká studia. No a kdo se stane o ním laureátem, už nám nepochybně řekne pan primátor Zdeněk Fink. Tak pane primátor, já vás doplním, nebo abych vám aspoň podržel mikrofon, podotýkám, že předáváme ceny, pamětní listy, šek a také tedy květiny, tak abych tady nestínil, protože naším partnerem je Komerční banka, tak můžete vidět, co získá onen laureát. Zastupitelstvo našeho města Hradce Králové uděluje tuhletu cenu, výroční cenu primátora města za studentskou tvůrčí práci v roce 2016 doktorce přírodních věd Alžbětě Dlabkové doktorce. Tak já podotýkám tedy, že paní doktorka Dlabková je oceněna za výjimečné výsledky dosažené v doktorském studiu v oblasti toxikologie a jednou ze zajímavostí nepochybně je, že zároveň dnes má termín porodu. Slyšel jsem takovou interní informaci, takže jsme velice, velice rádi a vážíme si toho, že nás tedy dnes takhle doplnila při této výjimečné události. Tak tímto tedy děkujeme nominovaným, děkujeme také náměstkyni primátora a... Ne, Alžběto, promiňte. Tak, já vás doplním, ne, teď budete zpívat ještě. Ne. Nebo víste co, toxikologie, tak co pak nám ukážete? Ne, požádám vás o pár slov. Tak v tom případě já... Děkuji. A jenom bych chtěla říct, že bych tohleto rozhodně nechtěla rozhodovat, protože si myslím, že porovnávat výsledky jakékoliv vědecké práce mezi sebou
prakticky nelze, takže bych řekla, že jakýkoliv student, který se jakkoliv věnuje studentské tvůrčí práci a vědecké práci, by si zasloužil ocenění. Tak děkujeme. Alžběta Dlabková, laureátka ceny. A nyní si dáme další hudební program. Zcela jistě jste měli možnost vidět po mojí levici kontrabasové kvarteto The Pink Elephants. Je to netradiční těleso, složené ze 4 kontrabasistů, 3 a zpěváka hrajícího na kontrafagot. Příležitostně bývá hostem i hráč na bicí nástroje. Tento jedinečný bass band založil v roce 2005 členové Filharmonie Hradec Králové a Komorní filharmonie Pardubice. Uslyšíte skladbu Cikánská melodie od Pabla de Saraseteho. Pojďme na to, pánové. Thank you.
The Pink Elephants. A rád bych jako takovou zajímavost zmínil, že solo nám hrál Ondřej Sejkora, posluchač 4. ročníku konzervatoře Pardubice a laureát několika mezinárodních kontrabasových soutěží. Ondro, mohl byste nám zamávat smyčcem? Nyní už přistupme k hradecké sportovní ceně roku 2016. Hradecká sportovní cena za rok 2016 byly nominováni Kateřina Siniaková, Pavel Petřikov, David Kostelecký. Já bych se rád zmínil, že mezi nominovanými máme pochopitelně Pavla Petřikova, kterého tady vítáme tedy osobně, nicméně za Kateřinu Siniakovou tady máme zástupce, zastupuje její dědeček pan Zdeněk Matějka, Kateřina je momentálně na turnajích ve Spojených státech, a za Davida Kosteleckého tady máme zástupce pana magistra Radka Jančíka, velitele armádního sportovního oddílu Dukla Hradec Králové. Nyní bych požádal nominované, aby nedoplnili na pódium. No a kdo jiný by byl ideálním adeptem na předání nominačních listů než předseda sportovních komis, pan Ladislav Škorpil. Velký potlesk, prosím. Tak pokud vám to není, řekněme, blíže známo, já vás rád seznámím s jednotlivými nominovanými. Pavel Petřikov za vynikající reprezentaci města Hradce Králové na letních olympijských hrách v Rio de Janeiro roku 2016. Kateřina Siniaková za vynikající reprezentaci města a vstup do světové špičky ženského tenisu. Jak už jsem zmiňoval, nominaci přebírá dědeček Kateřiny, pan Zdeněk Matějka. A David Kostelecký za rovněž brilantní reprezentaci města na letních olympijských hrách v Rio de Janeiro, a tam tedy máme pana magistra Radka Jančíka. Nepochybně důležitou informací pro tuto kategorii je, že máme za sebou druhou třetinu zápasu extraligy a je to stále 0-0. Ne, tak to jste nám neměl říkat, tak děkujem pěkně teda. No a mě je velkou ctí, že tady mohu přivítat také náměstka primátora k vyhlášení laureáta, a tím panem je pan Milan Jaroš. Tak já vás doplním, budu vám dělat stojánek. Zastupitelstvo města Hradce Králové uděluje Hradeckou sportovní cenu za rok 2016 Kateřině Siniakové. Opět předáváme cenu, pamětní list, šek a tedy květinu pro vnučku pana Zdeňka Matějky. Já vám podržím ten šek. Ne, tak nic. Děkujeme nominovaným. Díky moc. A
pana Matějku bych si tady na vteřinku nechal, jen to musíme nějak logisticky vymyslet. Vy jste chtěl utíct. Nicméně, řekněte, nepochybně jste hrdým dědečkem, je něco, co byste chtěl za svou vnučku zmínit? Tak vnučka děkuje všem za podporu, ten potrest tady jsem cítil. No a protože lítá pořád po světě, tak s ní máme jenom kontakt telefonem anebo přes maily, takže je to dost složitý. Vidíme ji dvakrát do roka. To zní tak, takhle. Mělo by to být pozitivní, nesmí to znít takhle depresivní. Já se k tomu dostanu. No tak je mladá holka a samozřejmě... Já ji věděl, je ji pěkná. Fakt? Dobrá práce. Dobrý. Kořenky. Já jenom. No, co ještě chcete slyšet? Nechci vás, pane Matějko, nechci vás trápit, nepochybně si tento, tuto slavnostní chvíli užíváte, tak vy trápíte mě teďka trošku. Takže děkujeme a posíláme spoustu pozdravů vaší vnučce. Já jí to všechno vyřídím. Mějte se hezky a děkuju. Děkujeme. Pan Zdeněk Matějka za paní Kateřinu Syniakou a pochopitelně děkujeme také panu Milanovi Jarošovi za předání. No a my už tady jdeme na další hudební vstup, o který se opět postarlí sympatická trojice dam a jeden sympatický pán. Pochopitelně se jedná o Enchant Jazz. V tuto chvíli uslyšíte skladbu Dance to Me to the End of Love. Pozpustněná píseň od Leonarda Cohena z 80. let, přesně v jeho lehce potemnělém stylu. Příjemný poslech. Enchant Jazz. Musím říct, že v podání takto sympatického kolektivu se snad ani o posmutnou píseň nejednalo. Nicméně v tuto chvíli už přistupme k nominaci na Hradeckou můzu. Na titul Hradecká můza za rok 2016 byli nominováni Patrik Marek, Jaroslav Hrůza, Výstava ve stínu války. Aby jsem tady požádal, aby opět předal nominační listy pan Emil Juza, člen kulturní komise. A takto se omlouvám, vidíte to, pane Juzo,
zkrátka, teď jsem to pokazil, no, takže nejdříve bych požádal pochopitelně nominované, aby mě doplnili na pódium a potom tedy až pana Juzu, aby předal archy. V tuhle tu chvíli zatím není nikomu. Tak tedy poprosíme tedy zástupce pana Patrika Marka, Jaroslava Juzu a potom tedy autorům výstavy Ve stínu války, kterých doufám nebude mnoho. Děkujeme, pánové, a pane Juzo, nyní je tedy váš čas, požádáme vás o předání nominačních listů. No a já zmiňuji, že pan Patrik Marek obdrží nominaci za nejlepší jazzovou fotografii roku na 20. ročníku prestižních cen Jazz Journalist Awards New York, pořízenou na festivalu Jazz Goes to Town v Hradci Králové. Pan Jaroslav Hruza za vydání publikace Hradec Králové na pohlednictvích průběhu 3 století 2. No a pan magister Josef Šrámek, PhD, za nominaci, kterou přebírá za kolektiv autorů výstavy Ve stínu války, realizované v rámci seriálu vzpomínkových akcí ke 150. výročí bitvy u Hradce Králové. Nyní mi dovolte, aby jsem požádal paní inženýrku Anu Maclovou, náměstkyni primátora, aby nám vyhlásila laureáta ceny na Hradeckou muzu. Přiznám se, že jsem taky v napětí, nenechala jsem si to prozradit, ani nikdo mě to neprozradil, takže oznamuji, že zastupitelstvo statutárního města Hradec Králové uděluje Hradeckou muzu 2016 panu Jaroslavu Hruzovi. Blahopřeji. Myslím, že paní inženýrka Maclová nás krásně napínala. Ano, ano, výborně, výborně. Tak já pochopilně děkuji také panu Patriku Markovi a pan magistr Josef Šrámek. Díky vám, pánové. No a děkuji i paní inženýrce. A pane Hruzo, naprosto záměrně zůstávám takhle vysoko a požádám vás o pár slov. Děkuju mnohokrát, skutečně to nečekal něco vůbec. Když jsme dělali knihu, tak nás ani nenapadlo nějaký takováhle podsta. Na té knize jsme de facto dělali už přes 20 let, už před 20 lety už jsme uvažovali o vydání, ale teď skutečně i díky Heleně Heskovi, která teda to zaštítila jako vydavatelka, díky bráchovi, který mi na těch knihách dělá grafiku, tak se to dotáhlo do téměř dokonalosti. Jsem strašně tomu rád, že to v této budově. Tahle budova pro mě znamená mnoho, protože už hned začátkem druhého desetiletí, minulého století tady, chodil touhletou chodbou samozřejmě a do kanceláře můj děda, který tady byl bankovním úředníkem. Rodiče, nebo teda maminka, dědou s babičkou bydleli tady zádu, než si nechali postavit dům. Pak jsem tady chodil mnoho let nahoru do archivu, od svých někdy 10 let, takže je to pro mě vícenásobná podsta.
Samozřejmě za pomoc, pokud by tady byli, nebo to někde sledovali i obyvatele další Hradce, za to děkuju těm, co nominovali mě. Děkuji těm, kteří mi pomohli, protože tu část Hradce, kterou jsme právě v tím druhém díle dělali, to byly ty všechny oblasti, všechny vlastně přidružené obce, tak ty jsem pochopitelně neznal tak do hloubky, takže mě s tím pomohlo hodně lidí, abychom to opravdu upřesnili, která je to budova a tak dále. Takže pokud knížku znáte, budu rád, říkám, je to kniha pro několik generací, myslím si, že to může i dalším generacím něco přinést a jsem tomu velice rád. Děkuji. Jaroslav Hruza. No a já už tuto chvíli opět vítám na vteřinku přesně dámy s jejich hudebními vstupy. Uvidíme písně Eduarda Douši, René Klasena, ale více už vám neprozradím, to už uslyšíte. Příjemný poslech.
Cena Primus Inter Para. Dovolte mi, abychom pro účely předání této ceny přivítali na pódiu tři vzácné pány, pana doktora Jindřicha Vedlecha, PhD, náměstka primátora, a pochopitelně také oba laureáty, pana magistru Jana Pietu a Jiřího Hasala. Tak já bych sem rád zmínil, že pan magister Jan Pieta je dlouholetý ředitel Královéhradecké knihovny. V jeho, jeho vedení zaznamenal největší úspěchy. Dámy, můžete předávat, já budu pouze doplňovat ceremoniál předávání cen. Zároveň je to autor literárního průvodce Hradce Králové, držitel ocenění Hradecká muza a také držitel cen Ministerstva kultury. Opět předáváme ceny, pamětní listy. Šeky od komerční banky a také květiny. No a druhým laureátem této ceny je pan Jiří Hasal. Za dlouholetý mimořádný přínos. Za dlouholetý mimořádný přínos Královéhradeckému swingu, taneční hudbě a za také pedagogickou činnost. Tak, děkuji panu doktorovi Vedlechovi. Děkujeme. No a já už tady poprosím vás, pánové, opět o pár slov. Začnu tady u vás. Pane Pieto, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych rád poděkoval všem, kdo mě navrhli, kdo ten návrh podpořili i kdo ho schválili. Chtěl bych zdůraznit, že knihovnická práce je práce týmová, sám bych zmohl jen málo, a tak tu cenu přijímám také za všechny své kolegyně a kolegy z městské knihovny. A pokud ti, kdo mě tu cenu přisoudili, mysleli i na moje psaní o Hradci Králové, chtěl bych se vyznat, že ačkoliv nejsem rodák hradecký, je mi Hradec už 50 let milým a šťastným domovem. A je také mou trvalou inspirací. Takže vlastně ta cena patří prvnímu mezi rovnými městy Hradci Králové. Děkuji vám všem. Dobrý večer, pane Hasale. Dobrý večer. Poprosím pár slov i za vás. No já bych chtěl také poděkovat za nominaci a za udělení této ceny. Upřímně řečeno, nečekal jsem to. V mém oboru to bývá málo kdy. A chtěl bych poděkovat i občanům města Hradce Králové za přízeň, za podporu, kterou máme. A neméně teda bych poděkoval svým manželce, to se mnou tak dlouho vydržela. Ten muzikantský život není tak jednoduchý. A kolegům z kapely, který se mnou teda hráli a hrají teda do posava. Velice děkujeme. Pan magister Jan Pieta a Jiří Hasal. Díky moc. Cena doktora Františka Ulricha.
jak už nám prozradil spot, před námi je předání ceny pana doktora Františka Ulricha. No a mě tedy dovolte, aby jsem dnes naposledy vyzval pana primátora města Zdeňka Finka k předání a také pana inženýra Radko Beladu, ředitele korporátní divize Východních Čech, Komerční banka AS. Tak podotýkám, že tohle je tady hlavní cena dnešního večera a já tady předávám mikrofon panu primátorovi. Ještě jednou, dobrý večer. Já nevím, jestli to mám číst. Prostě cenu získává Vladimír Renčín. No a já si myslím, že dříve, než se pozveme za pana Renčína paní Zuzanu Renčínovou, bylo by úplně ideální si představit pana Renčína v krátce formou medailonku. Nemáme medailonek. Tak dovolte mi vás možná úplně v krátkosti jenom seznámit s tvorbou pana Renčína. Renčín i své kresby publikoval v celonárodních novinách, Mladý svět, Literární noviny, Plamen, Dikobraz a pochopitelně v době normalizace byl, já jsem chtěl říct na blacklistu, a to se asi nepoužívá, že nicméně publikoval také v mezinárodních časopisech, jako je Le Figaro, Financial Times a mnoho dalších. Tuto chvíli mi tedy dovolte, aby jsme tady velice srdečně přivítali manželku paní Zuzanu Renčínovou, dceru. Pardon. Děkujeme. A paní Renčino, já bych vás poprosil opět o pár slov. Takže já jsem ráda, že můžu převzít tuto cenu, ale mám stejné pocity, jako měla paní Preclíková přede mnou, že můj taťka si tu cenu nemohl vyzvednout osobně, protože z vážných zdravotních důvodů tedy je upoután na lůžku a dokonce je v nemocnici, takže je to pro nás spíš i takové jako dojemné a smutné, že na něj musíme myslet takhle spíš vzpomínkou. Takže já bych hrozně chtěla poděkovat Unii výtvarných umělců Hradci Králové, zejména panu doktoru Bavorovi, který se zasloužil o to, aby cena byla předána panu primátorovi. A pro mě v té ceně osobně je mnoho bílé pracovitosti a talentu, takže velice si toho vážíme. Děkujeme. A mému taťkovi bych popřála co nejméně utrpení ve své nemoci, v jeho nemoci. Děkuji. Tak děkujeme paní Zuzaně Renčínové, děkujeme také panu Radko Beladovi, řediteli korporátní divize Východních Čech Komerční banku, děkujeme také panu primátorovi. Pane primátore, já mám ještě tu milou povinnost vás požádat, abyste formálně uzavřel tento dnešní večer. Pojďte možná ještě na chviličku ke mně, já jsem furt takhle tahám, ale myslím si, že to bude velice uctivé z vaší strany. Tak já jsem dneska obzvlášť spokojený s tím, že jsme dali čestné občanství Vladimíru Renčínovi. O tom nebylo pochyb. Někdy Ježíš Maria Ulrichovu cenu.
Vladimíru Renčínovi o tom nebylo pochyb. Prostě to je člověk, který do Hradce Králové patří a kterého si všichni vážíme. A zařadil jsem mezi lidi, jako je Zdeněk Svěrák a Jiří Suchý, protože jeho vtipy zlidověly, jeho hlášky, které byly v jeho kresbách, vlastně používají mladí lidé, možná aniž by jeho kresby znali. To je takový folklor, stejně jako přešly věci z filmů Zdeňka Svěráka, nebo texty písní Jiřího Suchého, nebo dalších lidí. To Hradečák. Stejně tak si neumím představit, že by někdo naplnil lépe ten výraz čestný občan města, než pan Preclík. Je to vlastně, my jako dáváme čestné občanství, ale ona to je větší čest pro to město, že ten člověk je odtud. Takže tak bychom to měli taky vnímat. A potom samozřejmě blahopřeju všem oceněným. U těch ostatních, víte, to je těžké. Důležitá je nominace. Kdo z nich to bude, to už vlastně je taková nějaká schoda náhod, nebo nějaké volby, nebo nějakého rozhodování. Ale ta nominace je nominace, když nakonec ta cena je jenom jedna. Ale to, že je někdo nominován, je v podstatě stejné, jako že je oceněn. A vám bych chtěl poděkovat, že jste přišli všichni, a chtěl bych poděkovat všem, kteří se zasloužili dnešní večer. Taky vám, že jste byl neobyčejně vtipný dneska. Pane primátore, já zase nepochybuji o tom, že ten drobný přeřek jste udělal kvůli tomu, abych tam nebyl sám. Takže děkujeme pochopitelně všem pořadatelům, všem lidem, kteří se zasloužili o dnešní večer. Podotýkám, rozhodně nikam neodcházejte. Teďka pro vás máme hudební program a nepochybně si nesmíte nechat ujít prohlídku krásné galerie moderního umění, které dle slov vlastně samotného pana ředitele je možná i lepší, než bývala dřív. Teď už tady vítáme Enchant Jazz a uslyšíte píseň Mon Amour, Mon Ami. Přeji tedy příjemný poslech. Ještě jednou děkujeme.
Enchant Jazz. Které v další části hudebního programu střídá The Pink Elephants a zřejmě nejznámější melodie od rumunského skladatele vojenské a taneční hudby pro tři kontrabasy, kterou upravil Miroslav Gajdoš. Ion Ivanovici. To zněly dunajské vlny podání The Pink Elephants. A posledním bodem hudebního programu, dříve než vás propustíme na prohlídku Galerie moderní umění, je Chorbel. Uslyšíte Dobré jemy od Petra Korontáliho.
Dámy a pánové, pěvecké vystoupení Chorvel, dáme velký dík. A já nevím, jak vy, dámy a pánové, ale tak nějak mám chuť na pivo. Petr Korontály, mladý, nadějný skladatel, věřím, že dámám připraví ještě jednu zajímavou píseň. Dovolte mi touto cestou, aby jsem dříve, než se oficiálně rozloučíme, požádal všechny nominované i laureáty, aby se nám připravili a v prvním patře bychom si vás rádi společně vyfotili. To je jedna z důležitých oficialit, abychom měli památku na ten dnešní den. No a úplným závěrem bych chtěl poděkovat všem z vás za účast, také bych vás chtěl pozvat na malé občerstvení. Děkuji panu magistru Mokrenovi, vedoucímu odboru kultury a sportu a cestovního ruchu, paní Jaroslavě Součkové, reference odboru kultury a sportu a cestovního ruchu. A zkrátka všem z vás, kteří se dnes na tom večeru podíleli, bylo to velice příjemné, hezké a musím říct, že jsem tomu nevěřil, ale dneska jsem ještě o něco víc hrdej hrdečák, než jsem byl včera. Dámy a pánové, příjemný večer.